Dobrý den, vážení diváci. V těchto dnech si připomínáme 102. výročí od vzniku samostatného československého státu. Jak se za první republiky žilo v Příbrami, to nám prozradil v krátkém rozhovoru ředitel Hornického muzea Příbram Josef Welfl. Příbrami se říkalo podbrdské Atény. Bylo to z toho důvodu, že vlastně jsme zde měli zastoupeno veškeré školství. Jednak to základní, elementární v zastoupení obecních škol a měšťanských škol, střední školství, měli jsme zde gymnázium, měli jsme zde reálku, měli jsme zde celou řadu odborných škol, učňovských škol a Příbram byla také akademickým městem. Od roku 1849 zde byla báňská škola, i když v té době se nazývala Montan Lehr Anstalt, následně Báňská akademie a později Vysoká škola báňská, takže podbrdské Atény. Obecná škola byla základ, jaké tam byly předměty? Tehdejší obecná škola měla některé podobné předměty, jako máme dneska, ale některé samozřejmě úplně jiné. Pro zajímavost, jedna ze známek byla schování, ale představte si, byly 4 stupnice hodnocení, velmi mravné chování byla jednička, mravné byla dvojka, trojka nedosti pořádné a byla dokonce 4 nehodné chování. Ty hlavní předměty byly náboženství, čtení, psaní, český jazyk, nebyla to němčina, dokonce ani ne za Rakouska-Uherska, pak samozřejmě počty, přírodopis a přírodospis, zeměpis a dějepis, ty byly společně, kreslení, zpěv a tělocvik. Na tom druhém stupni, to znamená na měšťance, ubylo psaní, ale bylo rozdělen zeměpis s dějepisem a přibylo ještě měřictví a rýsování a jako nepovinný předmět němčiny. Druhá otázka bude, jaké byly příjmy za první republiky, kolik Příbramáci vydělali a co si za to mohli pořídit? Příjmy našeho obyvatelstva po vzniku Československé republiky měly svůj vývoj. Jiný příjem byl záhy po válce, to znamená na začátku 20. let, a jiný například na sklonku 20. let, kdy se republika vzpamatovala z poválečné krize a zařadila se dokonce mezi jedny z nejúspěšnějších, průmyslově nejvinutějších zemí světa. A je to až neuvěřitelné, že podle některých materiálů jsme figurovali na 11., na jiných materiálech na 18. místě nejprůmyslovějších zemí světa. A teď k těm příjmům. Tak nejnižší příjmovou skupinou byli námezní dělníci, služky a prostě tento pomocný dělnický personál. Ty si vydělávali v průměru okolo 100-200 korun měsíčně. Rolník si vydělal 550 korun, dělník 850 korun, horník vydělával necelou tisícovku, učitel měl 1100, lékárník nebo lékař měl 1300 korun, vyšší úředník pobíral 1500 korun a konečně ministři, ty jsme ovšem zde v Příbrami neměli, ty sídleli v Praze, ty si vydělávali tehdy okolo 9000 korun. A co bylo možné si za tyto peníze pořídit? Tak kilo brambor stálo 50 haléřů. Je pravda, že mnozí z obyvatel si ty brambory vypěstovali na svých políčcích. Mléko stálo litr mléka 2 koruny, pivo korunu 30. Pamatujeme někteří z nás doby, kdy to pivo stálo korunu 70, takže tady ta cena se zase tolik neliší. Chléb, bochní chleba stál 2 koruny 70 haléřů. Kilo masa v průměru od 15 do 18 korun, šiška salámu 10 korun a pozor, boty u bati neuvěřitelných 19 korun. No a kolik bylo možné utratit při nákupu vozidla? Tak to nejlacinější auto v té době stálo 20 000 korun a takové to honosné, luxusní, tak to vyšlo až na 60 000 korun. A poslední otázka, v jakém stavu bylo hornictví po vyhlášení první republiky? Příbramské hornictví prožívalo po
vzniku Československé republiky odvětvovou krizi, která bohužel přetrvávala ještě z 90. let 19. století. Do této krize se příbramské hornictví dostalo objevením bohatých nalezišť stříbra a dalších drahých kovů, jednak v jižní Africe a dále na americkém kontinentu, zejména v Mexiku. A z těchto důvodů pak ceny stříbra na světových trzích výrazně poklesly. Dalším důvodem bylo to, že v roce 1892 postihlo příbramské hornictví největší důlní katastrofa do té doby na světě, při které zahynulo 319 lidí, a samozřejmě ta katastrofa způsobila i nemalé hospodářské škody, a příbramské hornictví, i když se vyvíjelo dál, z té důlní katastrofy se vzpamatovalo, tak důsledky toho požáru se přenášely i v tom následujícím období. No a jak to vypadalo po té světové válce? Dalším faktorem, který zapůsobil negativně, byla vojenská správa. Příbramský báňský závod, podobně jako jiné průmyslové a těžařské podniky, byly po celou dobu první světové války pod vojenskou správou, které náleželo fakticky rozhodovat o průběhu těžby a chtěla na prvním místě co nejvíce vytěžit a až teprve na druhém místě se zajímalo o provoz, údržbu, geologický průzkum a všechny tyto skutečnosti. Jinými slovy, až teprve v roce 1921 se podařilo v některých oblastech se vrátit do těch předválečných kolejí, ale protože zdejší doly, jak už prozrazuje i jejich název, státní doly na stříbro a olovo, byly státní majetek, stát se snažil i v první republice horníkům a báňskému podnikání pomoci a v průběhu 20. let mimo jiné byla v areálu dolu Vojtěch vybudována na tehdejší dobu nejmodernější flotační úpravna, která umožňovala kvalitně zpracovávat vytěženou stříbrnou a olovinou rudu. Ale faktem je, že počet horníků klesal a ty doly byly v průběhu celého tohoto období ztrátové v průměru až 19% a tu ztrátovost hradil stát. Děkujeme za rozhovor. Dař Bůh.